dalo by se říci možná nová jednička AZ Havířov, alespoň po dnešním výkonu, brankář Ondřej Tomšů, před kamerou a taky u mikrofonu. Ondro, gratuluju k tvému výkonu dneska. Mám pocit, že každý tě dneska bude chválit. Jak ty se cítil v brance proti Přerovu, proti takhle silnému týmu? Tak bylo to velice těžké utkání. Popravdě psychicky jsem se na to připravoval, pomohli mi kluci z Ačka, trenéři. Hodně mi pomohl Dandy, vlastně Stývek, a byl jsem hodně nervózní, no, ale kluci mi pomohli. No. Jak vypadá taková ta pomoc? Jezdí za tebou ti zkušení, poplácávají tě po betonech a říkají, no, bude to všechno v pohodě? No přesně tak, hlavně ti staří přijedou, něco vám řeknou, podpoří vás a to je ono. No. Na co vás upozorňovali v případě hokejistů Přerova? No, upozorňovali mě, že to budou hlavně hrát zezadu, z obrany, no, že to budou nahazovat a nic jiného, já jsem ani moc vědět nechtěl, bo bych se moc soustředil a by byly chyby. Tak. Dneska si mužstvo AZ podržel, bylo tam hodně prostějovských šancí, nebo přerovských šancí, abych byl přesný, které mohly skončit gólem. Kterého zákroku, pokud se to tak dá vypíchnout, se vůbec považuješ ty osobně nejvíc? Kdy ti bylo nejhůř? Tak to těžko říct, no. Bylo takových hodně situací těžkých. Měl jsem i štěstí hodně obrovské, to zaplať pán Bůh, ale no, nevím, no. Já už jsem v takovém, že si to ani nepamatuju, takže... Ty jsi doteďka vlastně chytal jenom juniorskou první ligu, navíc asi se nebudeš zlobit, když na tebe prozradím, že v juniorském věku si teprve prvním rokem. Ano. To znamená, že zkušenost s dospělým hokejem na jakékoliv úrovni téměř není. Jak je to moc rozdílné oproti té první juniorské lize? Tak je to veliký rozdíl zkušenosti. To už je dospělý hokej, to už je něco úplně jiného, to se nedá srovnávat s takovýma žákovskýma soutěžema. Co říct, no, zkušenosti tam hrál hlavně roli, že jo. Asi ale určitě i síla, rychlost, popřípadě možná nějaké neočekávané řešení situací? Ano, přesně tak, přesnější střely, silnější, je to mnohem rychlejší než normálně, takže... Věděl jsi, jak moc dopředu, že budeš chytat? Jsi ten typ, kterému to stačí říct na poslední chvíli, anebo je pro tebe osobně lepší, když to víš dlouho dopředu? No, tak já si myslím, že je lepší to vědět až v poslední chvíli pro mě. A viděl jsem to vlastně od včerejška, takže nebylo to hrozné nic. Nebudeme říkat úplně přesně proč jsi z taktických důvodů v brance, ale máš náznaky, že by si mohl střihnout proti Přerovu odvetu v Přerově? To vám teďka nemůžu říct, to je na rozhodnutí trenéru a já jsem rád za každou příležitost, takže jsem vděčný za toto. Čekal jsi vůbec před sezónou, že by si z pozice prvního juniorského gólmana mohl už v této sezóně naskočit mezi chlapy tady na AZ? Tak určitě jsem to čekal, bylo mi to i naznačeno. Hrál jsem vlastně i přípravné utkání. No a nečekal jsem, že to dopadne takhle, že jo, proti druhému hrát, to je čest. Ještě to tady tenhle mančaft, který šlape výborně. To je neuvěřitelné. Už jsme dneska zmínili několikrát, že se vychytal hodně přerovských šancí. Teď taky premiérový rozhovor pro webkameru a webový portál. Kolik ti to bude stát na prémiích? Neproděláš na tom kalhoty? No, doufám, že ne. No. Nějaká svačinka bude a bude to drahý asi hodně. No. Tak jo, Ondro. Díky moc a ať se ti daří. Děkuji.